Pokud hledáte čtyřnohého kamaráda, máme pro vás nabídku opuštěných psů, tentokrát z nadace Tlapka v Žimu u Teplic. Jako první dnes je v nabídce německý ovčák, fena německého ovčáka Samba. Je to zhruba 3- až 4letá fenka. Je velice kontaktní s lidma, nemá problémy ani s ostatními zvířátky. Jako druhý v nabídce je fenka kříženka Yorka, jmenuje se Karla, jsou jí 1 až 2 roky. Je velice hodná, kontaktní jak na lidi, tak na ostatní zvířátka a dá se ještě naučit na prostředí v bytě. Jako třetí je v nabídce německý ovčák Fena a to bychom chtěli poprosit lidi, zda ji neznají. Fenka je tetovaná, poslední číslo je 28, bohužel čísla předtím nejsou čitelná. Jako čtvrtý v nabídce je pejsek, je to kříženec Čivavy, je to zhruba 6měsíční štěňátko, které je velice kontaktní, mazlivý, prostě pejsek do bytu. Jako poslední pejsek dnes je kříženec německého pinče, jmenuje se Pů, je to zhruba 4- až 5letý pejsek. Umí krásně už chodit na vodítku a je velice kontaktní.